se říká, že ta masáž je vážně úžasná. Ano, to je ono. Už za chvíli hlasiťákovi na Nicktoons. Zrazen. Sonic se vrací, aby čelil novým výzvám. Epická bitva proti Ninovi rozhodne o osudu vesmíru. Vše se děje neuvěřitelně rychle. Má na to Sonic? Nový Sonic Prime. Již brzy na Nicktoons. Jdem na Jsou to! bratři. Ty a Mikey mě kryjte. A kde je Mikey? Žalvídlo milujou. Jsou hrdinové. Já ho rozkecám. A nyní Blíží se bouře. zažijí největší šok v životě. Říkám mu Mutant Omega. Finální souboj. Chcete se přidat? No to si píš. Nové díly příběhů Shelf Ninja. Příští týden pondělí až pátek v 19:00 na Nickelodeonu. To byla reklamní pauza. Na Toons. Tebe bolí v krku? Obtěžuje vás bolest v krku? Nenechte si zkazit plány. Saďte na pastilky Tantum Verde. Účinně léčí silnou bolest a zánět v krku. ETA rozdává dárky. Kvalitní sada pánví ETA s nepřilnavým povrchem nyní jako dárek ke každému nákupu nad 5999 korun. Pouze ve značkových prodejnách a e-shopu ETA. Nemusíte maskovat bolest nuceným úsměvem. Nechte si pomoci. Voltaren Forte díky unikátnímu složení cíleně zasahuje postižené místo, kde svojí silou rychle ulevuje od bolesti a zánětu. Voltaren. 50 let vědeckých zkušeností. Darujte svým blízkým k Vánocům Voltaren. O výhodné nabídce se informujte v lékárně. Rybí prsty Frosta. Víme, co je dělá tak neodolatelné. Šťavnaté filé obalené v křupavé strouhance. Tak co ochutnáš je? Jasněčka. Rybí prsty Frosta. Neuvěřitelně chutné. Frosta. Chutně a jednoduše. Celá rodina pohromadě. A co kdyby to tak nebylo jen o Vánocích? Když vysněné dárky, tak Allegro. Objev skvělé nabídky v kategorii elektronika a udělej radost svým blízkým. Když něco, tak Allegro. Většina mých pacientů touží po dokonalém úsměvu a bílých zubech, ale obávají se citlivosti zubů. Sensodyne Clinical White poskytuje o 2 odstíny bělejší zuby a ochranu před citlivostí po celý den. 100% doporučuji Sensodyne Clinical White. Skutečně funguje. Zubní lékaři po celém světě doporučují Sensodyne. Nepříjemný zápach v domácnosti? Airwick Active Fresh automatický osvěžovač vzduchu si s ním poradí. Nově s dvojnásobným množstvím přírodních esenciálních olejů. Užívejte si vůně, které vydrží až 70 dní. Nádech, výdech, Airwick. Zašly přípravy na oslavu příliš daleko? Existuje jednodušší způsob. Objevte novou kolekci slavnostních vůní Airwick a vneste kouzlo svátků do vašeho domova. Král sýrů pro váš dokonalý večer. Tak smetanový, že se vám rozplyne na jazyku. Vychutnejte si váš oblíbený hermelín a užijte si výjimečné chvíle, ve kterých se doslova rozplynete. Král sýrů rozplývá se přímo královsky. Udělejte o Vánocích radost. Třeba telefonem Xiaomi Redmi Note 14 5G nebo 5G tabletem jen za korunu a zbytek měsíčně bez navýšení. Přijďte si pro ně do O2 prodejny. O2, více ze života. Hele, sousedka má nový auto. Elektrický, pěkný. Děkuju. Ale abyste furt nehledala nabíječkou, až někam pojedete. Ale vždyť je jich spousta, víš, Jiřinko? Více než 100 000 po celé Evropě. No jo, ale nejbližší je 8 kilometrů. Spíš tak 8 metrů. A 11 centimetrů. S E.ONem dobijete svůj elektromobil po celé Evropě. A pomůžeme vám i s instalací domácí nabíječky. Nechte to na nás. E.ON. Davide, to jsou ale plíce. Škoda, že to stejné nelze říci o tvých dásních. Potřebuješ Parodontax. Pomáhá obnovit dásně již po prvním týdnu. Parodontax, expert v péči o dásně. Tví oblíbení přátelé jsou nyní v McDonald's. Páni! Já vím. Získej jednu ze sběratelských figurek. Jakože, kdo by nás nechtěl na poličce? Který z přátel si ty? Zjistit to s McDonald's Friends Meal.
Jedineční jsme díky těm, kteří nás obklopují. Prostě já, DM, zde jsem člověkem, zde nakupuji. Ještě nemáte dárky? Žádný problém. Stačí objednat online a díky expresnímu vyzvednutí budou připravené do 60 minut. Schwarzkopf Gliss. Během dne jsou moje vlasy i já plné energie. V noci se soustředíme na péči. Nový Gliss Night Mist regeneruje vlasy během noci. Probuďte se s o 100% silnějšími a vyživenými vlasy. Bez zatížení. Nový Schwarzkopf Gliss Night Mist. Forever You. Dokonalá tečka za vaším praním. Silan. Ještě vyšší úroveň dlouhotrvající svěžesti pro všechno vaše oblečení. Nyní i pro sportovní, džínové, až po syntetiku. Silan. Dlouhotrvající svěžest na všechny textilie. A nyní nový Silan Selection parfém na praní. Přidejte do přihrádky na Avivage pro ještě intenzivnější a dlouhotrvající zážitek z vůně. Vyzkoušejte. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. I won't cry, no I won't shed a tear, just as long as you stand by me. So darling, stand by me. Oh. Nejlepší svět je ten, který vytváříme společně. Allegro. Následuje reklamní pauza. Na Tunes. 10 sester na krku, 5 křiků za rukou, není radno s nimi si hrát.